Zdravím své milé osmáky u dalšího fyzikálního videa. Dneska se podíváme na takovou třetí kapitolu té mechanické energie. První, tam jsme se zabývali energií polohovou, pak v té druhé energií pohybovou, čili kinetickou. A v téhle té třetí se podíváme na těleso, které má obě tyto energie. A ukážeme si, jak se počítají. Tak pojďme k tabuli a podíváme se na úvod toho dnešního zápisu. Takže poprosím vás zase do sešitu, abyste si poznamenali nadpis celková energie tělesa a úvodní poznámku. Sledujeme těleso, které je v určité výšce H nad povrchem, jo, v určité výšce, ta je v metrech samozřejmě, a současně má určitou rychlost, nenulovou, větší než nula. To znamená, pohybuje se ve výšce, nikoli v pozemi. Rychlost v metrech za sekundu. Potom tohle těleso má samozřejmě obě energie. Má polohovou, protože je ve výšce, a má pohybovou, protože se pohybuje rychlostí nějakou. Typicky můžeme říct, že je to třeba letadlo. A nemusí to být letadlo, cokoliv, co lítá, ptáci, já nevím, rogalo mě napadá, parašutista třeba v danou chvíli, který klesá, snáší se na padáku, že jo, tak má určitou rychlost, padající předměty a tak dále, všechno možné, co balóny a takovéhle další, ale můžeme i třeba míč, já nevím, kopnu do míče, letí míč, tak letí v určité výšce, není na povrchu země, nekutálí se, letí ve výšce, má určitou rychlost, má určitou výšku. Takže celkovou energii potom, pro celkovou energii E bez indexu, to je celková, někdy se psávalo EC, ale já myslím, že stačí tady energie. Celková je energie polohová plus energie kinetická, čili sečteme obě tyhle energie. Tady to ještě jednou zhrnuji, poznamenejte si prosím, že těleso v tomto případě má energii polohovou, jak jsem říkal, EP, a také současně energii kinetickou neboli pohybovou. Celkovou energii E potom dostaneme, znovu to tady píšu, jako prostý součet těchto dvou energií. To znamená, sečteme energii polohovou a k ní pohybovou, kinetickou. Máme výsledek. Pojďme se podívat na takový jednoduchý, typický příklad. Budeme jich počítat celou řadu, dáme si jej do prověrek. A to je výpočet té celkové energie u pohybujícího se tělesa. Tak mám tady příklad, kdy píšu vzorové řešení slovní úlohy na celkovou, podtrhneme, celkovou energii tělesa. Zadání. Model letadla váží 20 kg a letí ve výšce 15 metrů rychlostí 12 metrů za sekundu. Jaká je jeho celková energie? Tak nejprve, jestli ten příklad není nesmyslný, zdá se, že ne, modely jsou většinou lehčí, ale jsou určité obří modely, které jsou naopak ještě těžší. Čili těch 20 kg pro velký model letecký může být adekvátní hmotnost, odpovídající. Ve výšce 15 metrů běžná výška, ty modely samozřejmě dosahují výšky ještě daleko větší, a rychlost 12 metrů za sekundu taky si myslím, že by mohla odpovídat nějakých 40 km za hodinu, o něco víc, možná je to jedno. Čili vypíšeme si, co známe, hmotnost, napíšeme 20 kg, výška nad povrchem máme 15 metrů a konečně rychlost je 12 metrů za sekundu. A podíváme se, jestli nám všechno souhlasí, jednotky, kilogramy, metry, metry za sekundu souhlasí. Kdyby nemusíme převést hmotnost na kilogramy, výšku na metry a rychlost, kdyby byla, a to se může stát, že bude v kilometrech za hodinu, 60 km za hodinu, vydělíme 3,6 a dostaneme metry za sekundu. Nenapsal jsem tady, ještě mohl bych snad se přijít poznamenat, že gravitační konstanta G používáme zaokrouhlenou na 10 N na kilogram. No a pojďme na to počítání. Neznámá je energie polohová, energie kinetická, čili pohybová, a jejich součtem dostanu neznámou energii celkovou. Podívejme se na to. Polohová energie, známý vzoreček, M krát G krát H, dosadím hmotnost 20 krát, gravitační konstanta 10 krát 15, vynásobím, dostanu 3000 joulů, to je
polohová energie. Pak mám druhou energii kinetickou, čili pohybovou, vzoreček, jedna polovina krát m krát v na druhou, jedna polovina krát 20 je hmotnost, krát 12 na druhou, dostanu, dělím 22, 10 krát a 12 krát 12, 12 na druhou je 144. Takže vynásobím, dostanu 1440. Jednou potrhnu, jsou to dílčí předběžné výsledky, protože ten závěrečný výsledek dostanu tadyhle z toho vztahu, kdy sečtu energii polohovou a kinetickou, tedy v našem případě 3000 plus 1440 joulů, dostanu 4440 joulů. A to je, prosím pěkně, celková energie toho leteckého modelu. Takže takhle se to počítá, spočítáte vždycky obě ty energie, pak se sečtou. Není to nic těžkého, já si myslím, že to společně dokážeme. Tak prosím vás, napište si to podrobně, tohle z té tabule, takhle, jak jsem to říkal, pusťte si to video nejméně ještě jednou, to je na to stavěné, proto to takhle děláme, abyste to viděli dvakrát, třeba i třikrát. Zapsali si to do sešitu, vyzkoušeli a my si to pak můžeme tady procvičit a dát potom taky do prověrky. Takže to je pro dnešek všechno. Já moc děkuji za pozornost a těším se na setkání zase při nějaké další fyzikální zajímavosti. Naschledanou.